Drazí diváci, jsem ráda, že jste tady a budete sledovat tento film s názvem Láska z Egypta. Přeji vám příjemný zážitek. Film jsem natočila z čisté lásky k Egyptu. Vychází ale také z mého poslání sloužit lásce a míru. Tento film je zprávou o lásce, míru, rozdílnosti kultur, Egyptě a o radosti i přes ten těžký život v Egyptě a egyptského lidu a o historickém dědictví pyramid v Gíze. Je to film, kterému může rozumět celý svět. Naše úsilí bylo hluboké a upřímné, abychom tento film uskutečnili i přes náročné podmínky. Chci sdílet s vámi svoji zkušenost s egyptskou kulturou a tamními lidmi. Respektujeme tento film a atmosféru, která se během natáčení vytvořila. Je to nízkorozpočtový film a velmi se omlouváme za kvalitu tohoto videa. Film byl vytvořen za omezených technických podmínek a prostředků. Prosím, podívejte se na film a pociťte lásku z Egypta a ode mě jako autorka scénáře, režisérka a producentka. Děkuji vám. S láskou a úctou z Káhyry, Milena. Jsem anděl lásky, přicházím k vám. Volali jste mě ve svých modlitbách, když jste postrádali lásku. Čelíte tomu nejhoršímu, nenávisti a zlu. Pojďme proti nim spolu bojovat. Nezapomeňte, jsem láska. Nezapomeňte, jsem láska a vždy zvítězí. Tak jako vy jste láska a vždy zvítězí. Cítíte sílící světlo a víru v sobě? To jsem já, váš anděl lásky. Rozhodněte se vždy na lásku. Rozhodněte se znovu a otevřete své srdce lásce. Odpusťte. Zapomeňte na bolest, na zranění. Odpusťte sobě, odpusťte druhým. Pomohu vám odpustit. Přijďte za mnou a pociťte mou léčivou sílu. S mojí pomocí pocítíte bezpodmínečnou lásku. Obraťte se na mě každý den, jak jen můžete. V meditaci či v tichosti dne. A pochopte, že se dějí zázraky. Jsou kouzelné momenty v každém dni. A vězte, pravda se stala součástí vašeho života. Je na čase předávat lásku, mír, krásu, světlo a harmonii sobě, druhým, zkrátka všem, s kým se potkáte. Jsem stále s vámi, váš anděl lásky. Rozdávejte lásku, jsme v míru. Já a vy a svět. Není tu ďábla, není tu zla a není tu války. Je tu pouze láska a mír. Jsem láska, jsem mír a vždycky zvítězím. Vy jste láska, vy jste mír a vy také vždy zvítězíte. Vyvažte své napojení na zem a na nebesa. Pociťte ještě více spojení mezi duší a tělem. Stali jste se božskou harmonií. Každý z vás si svobodně vybírá mezi energiemi tmy nebo světla, které chcete ve svém životě. Volba je tedy ve vašich rukou. Ptám se vás, máte dostatek světla ve svém srdci? Máte dostatek světla uvnitř sebe pro druhé, abyste si užili jejich společnosti, jejich lásky? Vězte, jsou pouze dvě cesty ve vašem životě, které volíte. Cesta lásky nebo cesta strachu. Cesta radosti nebo cesta bolesti. V každém momentě vašeho života máte na výběr. Cestu, kterou si zvolíte, je pouze na vás. Hrajte si, buďte dětmi, staňte se opět hravými. Objevte v sobě své vnitřní dítě a pojďme si všichni hrát. Jste radost, jsme radost. Zapomeňte na své starosti, na samotu a na bolest. Nebojte se, nejste nikdy sami. Jsem zde pro vás, váš anděl lásky, abych vám pomohl. Zbavte se z bolesti, utrpení, které denně prožíváte. Zbavte se fyzické nemoci a všeho, co vás neustále stahuje dolů. Vyhledejte mě, abyste znovu pocítili mou léčivou sílu. Jsem vaše pomoc, vy jste pomoc. Máte kolem sebe dostatečné krásy? Ptám se vás. Je uvnitř vás? Přijdu k vám, abych vás vedl, jak žít v kráse. Jste krása. Vedu vás uměním, hudbou a dalšími kreativními činnostmi. Jste přeci krásní. Začněte chápat, jak je úžasné udržovat svoji duši v harmonii a v radosti. Je na čase, abyste začali umět žít v harmonii, v radosti, v lásce, jak uvnitř v sobě, tak ve světě. Vy jste harmonie, vy jste radost. Odejte se této cestě ve svém životě. Přivolejte nás, anděle, lásky, světla, harmonie a míru. Jsme tu pro vás. Uvědomte si svoji hodnotu, respekt k sobě a buďte si vědomi kvality svého nového šťastného života. A vyzařujte svou radost do okolí. Vy jste ten život. Nebojte se názoru druhých. To je váš život. Začněte nyní tvořit si svůj šťastný a láskyplný život. Nečekejte na zítřek.